V rámci Saska olympijského víceboje si můžete vyzkoušet prvky z tréninku českých sportovců. Skifařka Miroslava Topinková-Knapková ukázala, jak správně posilovat dolní končetiny. Vezmeme si míč, opřeme si ho po záda, dáme nohy na šíři ramen, můžeme si dát ruce takhle skřížit na hrudník a jdeme dolů a jdeme nahoru, dolů, nahoru. Koleno by vlastně nemělo přejít přes špičku a můžeme třeba opakovat 20krát. Myslím, že to tak akorát. A ten, kdo má hodně silný nohy, tak si může třeba vzít jenom na jedné noze a to je hodně těžký. A to bych udělal třeba jenom 10krát. Na jednu. Desetkrát na druhou.